Vítejte při poslechu podcastu Jesenice na vlastní uši. Podcast, díky kterému budete v obraze. Zajímavosti z Jesenice vám přináší Petra Šimková. Vítám vás při poslechu další epizody podcastu Jesenice na vlastní uši. Druhou epizodu v měsíci vždy věnujeme rozhovoru o tom, co se v Jesenici děje. A dnes si budeme povídat o tématu, které nevzbuzuje příliš libé pocity, ale je velmi aktuální. A tím tématem jsou odpady. Dnes si k mikrofonu zvu dámu, o které se mi chce říct, že je to královna odpadového hospodářství v Jesenici. A tou dámou a královnou je paní Betty Crhová. Betty, dobrý den. Dobrý den. Betty pracuje na odboru životního prostředí a odpadům se v Jesenici věnuje s krátkou přestávkou od roku 2010. Betty je jedna z nás, se svou rodinou žije právě tady v Jesenici. Příroda a ekologie ji zajímají natolik, že k současné práci ještě dálkově studuje na Fakultě životního prostředí na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Obor ochrana krajiny a přírody, doufám, že jsem to řekla dobře. Betty, vítejte v podcastu Jesenice na vlastní uši a hned na začátek se zeptám, co Jesenice a odpady, jak jsme na tom? No, odpady máme, odpadu máme hodně a snažíme se je nějak dobře korigovat. Máme tady vlastně docela rozsáhlou sběrnou síť, která se teda týká jak komunálních odpadů od občanů, což myslím ty černý popelnice, který má každý z nás u rodinného domu nebo bytového domu, kterým bych se asi dnes tolik nevěnovala. Myslím si, že mnohem víc každýho zajímá, jak řešíme tříděný odpady, nebo potom bych se i lehce třeba dotkla sběrného dvora, protože to je u nás takový velký téma teďka. Odpady u nás zahrnujou sběrnou síť po celém území našem, kde teda se snažíme sbírat plasty, papíry. Poslední dobou přidáváme docela i kovy, jedlý oleje a tuky, což nám udává i zákon o odpadech. Víme, že lidi po celé republice se naučili tyto komodity víc třídit, jako ty kovy. Třeba během covidu vlastně se nám celkem ukázalo, že se lidi naučili třeba doma vařit, což se projevilo na kovovém odpadu, protože začalo být mnohem víc plechovek, skleněného odpadu, zavařovacích sklenic a tak, což byl takový docela zajímavý efekt u toho covidu. A nesledovali jsme to jenom my, ale vlastně to probíhalo po celé republice, co jsme si takhle předávali informace, tak to bylo zajímavý. A tu sběrnou síť tady máme už leta celkem stejnou. A co bych teda vyzdvihla, a určitě to sami naši tady milí občané ví, že bojujeme trošku s kapacitou, že tady Jesenice zažila, myslím, někdy kolem roku 2002 docela velký stavební boom. A hrozně rychle se rozrůstaly tady lokality, ale málo kdo z těch stavařů nebo z těch, kdo plánovali, jak tady vystavit tu infrastrukturu, mysleli na to, že je někam potřeba dát popelnice a že lidí bude víc a že odpadů bude víc. Takže bojujeme s místem. To je asi takový nejžavější téma, že nemáme kam přidávat ty nadzemní kontejnery. V různých lokalitách se to projevuje buď více nebo méně a proto jsme se třeba teďka rozhodli přistoupit k řešení, který nás zavede pod zem. Místo těch nadzemních, který teda nemáme kam dávat ty kontejnery, protože nemáme dost obecních pozemků, tak jsme se rozhodli na určitých stanovištích zbudovat polopodzemní kontejnery. Oni teda zatím ještě nikdo je nemůže na ulicích vidět, zatím máme připravený projekt, ale asi na čtyřech vybraných stanovištích, kde to situace umožňuje, že můžeme, dole nemáme podzemní sítě nebo zase nadzemní vedení, tak zahrabeme kontejnery pod zem a na některých stanovištích až trojnásobíme tu kapacitu, která je tam teď. Takže se snažíme, aby se tam ty odpady, které ta Jesenice produkuje, vešly. Ale zároveň si myslím, že se i snažíme o takovou osvětu, aby jsme se na ty odpady dokázali koukat i tak, že jich nemusíme tolik produkovat. No, já na to jsem se právě chtěla zeptat, no. Protože i když se jako podívám k nám domů, kolik toho vyprodukujeme,
A to jsem, když jsme se spolu bavili o tomto rozhovoru, tak já jsem tak jako pěšně za váma přišla, jak hezky třídíme, jak v podstatě vyprodukujeme půlku popelnice za 14 dní. A vy jste mi říkala, no a to třídění, to je vlastně jako součást běžná a my bychom naopak měli ty odpady řešit z toho pohledu, že bychom jich měli produkovat co nejmíň. Já když vidím, kolik vyprodukujeme plastů, to jsou prostě pytle několikrát i párkrát za týden. A vlastně je jako docela důležitý se na to i takhle dívat, že jo? Protože já jsem si tuhle říkala, že v těch odpadcích musíme jednoho krásného dne prostě schnít. Tak nějaký tipy, rady, kromě toho, že v obchodech jsou ty jednorázové pytlíky nahrazované těmi vícekrát použitelnými. Máte nějaký tip třeba, jak bychom se mohli na ty odpady dívat, abychom jich neměli moc? Určitě. Ono je to trošku ošemetný, protože setkávám se s názorem, že jak mohu ovlivnit to, že produkt je zabalen v plastu, jak si ho mám jinak koupit. Určitě tohle musí být věc, na kterou bude kladen tlak jak ze strany zákonodárců, aby na producenty těch, nebo aby na výrobce kladli nároky, aby ty produkty zabalovaly ideálně do nějakých třeba obalů, které se mají dobře zrecyklovat, což dneska úplně není tak běžný. Sami jsme, nebo myslím si, že každý v obchodě byl už nejednou svědkem, kdy třeba bylo rozpolený pomeranč zabalený prostě obalu, ještě na tácku a ještě v dalším obalu, že kolikrát to nedává smysl, takže chápu, že u těchto těch věcí to není o tom, že by ten člověk za to přímo mohl, ale nemusí si to koupit. To je první věc. Nekupovat odpad. To znamená, když po tom obchodě jdu, tak přesně na tomhle si můžu všimnout, že si nekoupím rozpůlený pomeranč, i když třeba by mi to usnadnilo nějakou jakousi práci, ale koupím si volně ložený a ideálně ho vložím do znovu použitelného sáčku, který si buď už dneska můžu pohodlně na prodejně rovnou i koupit, anebo dřív jsme si to ještě doma třeba vyráběli z záclonek nebo z nějakých látek, kdo je pro tohleto nadšenec, tak vlastně to se ale i pojí na to, že nemusí vyhodit přebytečný textil, může si z toho ušít sáček. Což je právě ten pohled na odpad, který mně se líbí a snažím se to nějakou nenásilnou osvětou k těm lidem dostat. Že to, co doma vznikne, je důsledek našich voleb denodenních. A než to dám do té popelnice, což je úplně ta poslední volba, pak se to někde ztratí a já už o tom nikdy nevím, ale strašně moc lidí s tím má následně práci, nehledě na životní prostředí, který to musí nějak spolknout. Buď se to spálí ve spalovně a půjde to do ovzduší, nebo to zaskládkujeme a bude to tady naše matička země drahá rozkládat dlouhá léta. A jiný způsoby likvidace odpadu zatím nemáme, pokud teda nejsou zrecyklovatelný. A třeba u těch textilů, dneska už se z toho třeba dokážou vyrobit lavičky a podobně, ale vždycky je lepší, než udělám ten poslední krok, tak se třeba zamyslet nad tím, jestli to nemůžu využít jinak. To je super krok číslo jedna, nad vším, co mám doma. A pokud to třeba já nemůžu využít ani opravit, všimla jsem si, že často si zvykáme na to, že něco nejde a já se ani nezamyslím nad tím, jestli to nějak opravit a rovnou to vyhodím a koupím si něco nového. Což je taky napojeno na to, že jsme si navykli kupovat levnější věci, takže často vyhazujeme a často zase kupujeme nový, místo aby jsme třeba zvolili dražší variantu, která nám díl vydrží. Ale zase mám dojem, abych úplně nekřivdila, takže se malinko vrací tenhle trend, že už chápeme, že ty kvalitnější věci, ať jsou dražší, jsou lepší. Ale pokud to teda nenajdu na to využití, nebo to neopravím, tak to můžu zkusit třeba vyměnit. Dneska jsme v tak moderní době, kdy existuje spoustu komunikačních kanálů, kde můžeme prostřednictvím nějakých skupin třeba, anebo už i máme různě reuse centra nebo swapovací nějaký venku aktivity, kdy nějaká sousedská setkání nebo nějaký garážový prodej a můžu ty věci vyměnit. A myslím si, že by se hodně lidí dívalo, že fakt na ty věci, že si vždycky každá věc najde majitele. Opravdu, když to někdo zkusí, tak zjistí, že téměř všechno se dá udat, že to někdo potřebuje nebo chce. Takže tohle jsou třeba tipy, co můžu udělat doma, když dělám třeba teďka, máme to aktuální jaro, váží se na to jarní úklid,
Tak nemusím všechno hned bezmyšlenkově tě hodit do pytle, ale třeba se zamyslet, že by to někdo mohl použít. Já vím, že se s tím nese i větší jako práce, musím to rozstřídit, musím se zamyslet, nafotit to, někam to vložit. Ale to už se pak váže na to, jestli člověk chce být zodpovědný a ty odpady vnímat jako svůj produkt a ne jako něco, o co se za něj postará někdo jiný, což jsme pak my jako město a musíme to posílat do spalovny nebo na skládku. Je fakt, že člověk nejdřív přemýšlí nad těmi pytlíky, ale když si uvědomí, kolik má doma různých spotřebičů a všeho možného, teď si jako i vybavuju to, že naše pračka, která už bych řekla, že je skoro za zenitem, tak je asi 4x opravovaná, protože prostě mi přišlo jako zbytečný kvůli nějaký malý drobnosti jako vyhodit a koupit si novou, protože jsem si představila, co s ní bude. Ano. Kdo ji všechno musí zlikvidovat, co z toho bude, a teď se omlouvám za to slovo, za bordel. No. Ale takhle, když je to jako u všech těch věcí, které máme doma, kolikrát měníme mobilní telefony, že jo, co 2-3 roky třeba. A to zrovna tam jsou ty drahý kovy, které se těžce těžejí a kolik násilí a neprávě na lidech se děje v těch zemích, kde se ty kovy těží, no. A takhle je to se vším, ano. Jo, je fakt, že my jako lidi, pokud nezměníme chování k čemukoliv, i to bychom mohli jít i dál, jako do složení potravy, na já nevím čeho všeho, tak se to vlastně jakoby nezmění, že jo? Protože ten trh prostě se přizpůsobuje tomu, co my jako lidi chceme. A dneska je to všechno přesycený a máme toho kvanta. Podle mýho, kdybychom toho doma měli třetinu, tak by nám to bohatě všechno stačilo a se tak jako zavalujeme věcma. Takže je fakt, že je dobrý jako přemýšlet vlastně nad vším, co člověk má doma, i nad těmi hračkami, které prostě zbyly po dětech, ještě pořád je tam máme, ačkoliv prostě už samozřejmě se s tím děti dávno nehrajou, tak jako přemýšlet nad tím, kam to dát, kdo by to mohl využít, co se s tím dá dělat, protože vyhodit to je vždycky sice nejjednodušší, ale jak jsem pochopila, měla by to být vždycky ta poslední volba. Ale to příběh končí, ale to vůbec nemusí. My třeba teďka jsem si všimla, nebo ne teď, ale tady se lidi i celkem snaží, oni třeba přijdou do sběrného dvora a moc z nich nám řekne, tady je televize, ale je funkční normálně, kdyby jí chtěl, tak ať si klidně vezme. Jenže ona na tom sběrném dvoře to nefunguje úplně tak, že my tam můžeme ty věci skladovat a nabízet je někomu dalšímu, protože to je zařízení na už jako likvidaci odpadů. Takže ideálně, kdyby se nám podařila pak nějaký Rebus centrum nebo nábytková banka, kde by se to mohlo soustředit, tak to je skvělý třeba počin v nějakých městech. My to tady ještě nemáme, protože bojujeme s místem pro takovéhle věci. Ale vím, že ty lidi právě že nosí věci, které se dají použít a často to i říkají, protože asi i mají tendenci, aby to klidně někdo znovu použil. Ale je vidět, že ten sběrný dvůr je ta nejsnažší cesta, protože tam to odvezu v otvíracích hodinách a někdo se o to za mě postará. Nemusím čekat na nakupujícího, nemusím s ním komunikovat, někde to vystavovat. Ale je cítit, že v těch lidech to je. Takže toho si všímám a bylo by skvělý, kdyby trošku energie, který dneska dáváme hodně do práce a do samozřejmě dalších důležitých věcí, ale aby se začalo vnímat, že odpady jsou taky důležitá věc a že se dají brát jako, a měly by se brát jako surovina. Protože jinak, jak jste před chvilkou krásně řekla, se tady v nich jednou utopíme. Ono to teďka sice vypadá, ale skládky se budou časem zavírat, spaloven není dost a kdyby tady třeba jsme týden, 14 dní nesvážili odpady a neuklízeli kolem stanovišť, tak si myslím, že by opravdu každý jako mohl zakusit, jaký objem věcí se nashromáždí za takovou krátkou časovou linku. My jsme vlastně na podzim, když jsem psala nějakou práci tady o Jesenici, a monitorovali jsme, kolik odpadu se odveze od stanoviště na tříděný odpad, jakože to občan odloží vedle té popelnice. Tak možná teďka někoho vyvedu z omylu, ale neděje se to, že když přijdu ke stanovišti a je například plný kontejner na papír, tak když to poskládám všechno vedle, tak neděje se úplně běžně to, že popelář, který přijede pro objem toho modrého kontejneru, že vezme všechno kolem a bude to tam jako třídit, aby ten papír co je vedle, dal do toho svozového vozu. On prostě veme to, za co je placen, to znamená tu nádobu. A to, co zbyde vedle, to tam nechá, protože to je práce naše, aby jsme si to stanoviště pak uklidili. On zase si nebude znečišťovat auto
něčím jiným, než je papír a nemůže zodpovídat za to, že v hromadě něčeho nebude nebo nebude jenom papír. Takže potom jedou technické služby a ten přebytek hážou pak na hromadu. Protože to taky nemůžou dotřizovat, kde by to dělali, jak, kam by, jak by to pak likvidovali. Takže například papír, který je v současné době na celkem slušný výkupní ceně, třeba 2000 Kč za tunu odpadu, tak skončí na skládce nebo ve spalovně, kde naopak zaplatíme 2000 Kč za likvidaci tuny odpadu. Takže je to vlastně ještě prodělečný. Místo toho, aby jednou tam ten člověk naložil odpad, tak tam musí jet dvě ty auta. Jeden naloží, co tam je, druhý uklidí. A já chápu, že by mi teďka mohl někdo namítnout, no tak tam má být víc kontejnerů, víc prostoru. Souhlasím, že ta kapacita by měla odpovídat, ale zároveň si myslím, a já to tak dělám, a myslím si, že nejsem sama, ale možná je nás ještě málo, že když tam přijdu a zjistím, že aha, jdu zrovna v den, kdy je to plný, dobře, vezmu si to, je to můj odpad, a naložím s ním tak, jak mám, to znamená, vložím ho někam do na nějaké místo k tomu určené. A pokud to není zrovna v tuto chvíli, tam je nejblíž dostupná nádoba, tak si to vezmu do auta já konkrétně a třeba to s více odpadem odvezu na sběrný dvůr, kde ta kapacita je celkem vždycky, protože tam ten vývoz je opravdu pravidelný, máme tam otevřeno 4 dny v týdnu, ta obsluha tam pravidelně zajišťuje to, aby ta kapacita byla dostupná. Tím pádem každý se zase v tu chvíli rozhodne, jak se zachová v ten moment. A pokud to položím na zem, protože si myslím, že tady moje odpovědnost končí, tak to pak prostě ten příběh se pak vyvíjí úplně jinak. No. Jako je pravda, že z toho je jako hodně cítit, že my jako lidi vyprodukujeme odpad. Náš odpad. A pak ho tak jako odneseme k té popelnici a už to jakoby není naše. A přijde mi teda hodně smutný, že kvůli nějaký hromadě vedle popelnice ještě musí přijít technické služby a ještě vlastně se starat o něco, co člověk vyprodukoval, měl by za to být odpovědný, ale má pocit, jako, že když už to někde vyhodí, tak už to jako jeho odpad není. No to mi přijde teda hodně smutný. Na druhou stranu je fakt, že já samozřejmě nevím, jak se to děje jako v různých lokalitách, ale u nás jako vidím velmi často, u nás teda ve Zdiměřicích a v tom okolí, že lidi opravdu ten odpad naloží do auta a když jedou prostě okolo, tak ho tam vyloží. A z toho mi logicky vyplývá, že když přijdu, popelnice je plná a nevejde se to tam, no tak si to v tom autě nechám. A po cestě potkám dalších několik těch, vy tomu říkáte stanoviště, já tomu říkám kontejnery na dříjiný odpad. Takže to klidně vezmu prostě a vyhodím to na nějaký další jako cestě, těch cest je celá řada a vlastně to můžu vyhodit kdekoliv, je to tak. No tak to mi přijde hodně smutný, no tak je fakt, že člověk by tu odpovědnost měl ještě rozšířit dál. Já to chápu, že jako samozřejmě naší povinností je tady tu síť zabezpečit, aby to bylo i pohodlný. Samozřejmě to je taková určitá motivace. Ta docházková vzdálenost je v dnešní době motivace pro člověka, aby třídil. A my ji chceme poskytnout, akorát já se tady opravdu peru s tím, že já nemám ty kontejnery kam dát, protože je to tady nešťastně zajištění z hlediska toho místa. Ale i kdybych ty kontejnery tady nasázela kamkoliv, tak i tak bych chtěla, aby jsme dokázali se na ten odpad koukat jako na naší věc. Já to ráda třeba připodobňuji k teplý vodě. Tu si taky každý rád zaplatíme přesně tolik, kolik spotřebujeme. A ještě s ní třeba šetříme. Nebo zvažujeme nad tím, jak s ní zacházíme, aby jsme celkem neplýtvali obecně zdroje. Nebo většina z nás, nebo máme nádobí, že si napustíme dřez, prostě s ní nějak hospodaříme a platíme, a vůbec nikomu není zvláštní, že si zaplatí za tu svoji spotřebu a že se o to stará. Ale s odpadama, jak kdyby měl každý pocit, a každý, já nechci to zase opravdu stahovat na všechny, já bych nerada někoho urazila, vím, že se hodně lidí snaží, že, a že se hodně posouváme v tomhle. Ale jak kdyby někdo má pocit, že může vyprodukovat nezměrné množství a že se to jako někde ztratí, protože ono to tak v realitě vypadá. Já to hodím někam do popelnice a už se o to vlastně nestarám. No ale nechtěla bych zase tady jenom být tak depresivní.
Jenom se obecně snažím trošku destigmatizovat ten pohled na ty odpady a přiblížit to těm lidem, jakože pojďme se společně starat o ten náš odpad, který ideálně nevyprodukujeme, ale když už, tak aby to mělo nějaký náš jako společný vklad do toho. A jste říkala, že zatím je teda projekt na ty podzemní nádoby, nebo jak to nazvat. Co ještě třeba dalšího se plánuje v Jesenici v oblasti odpadů? Já vím, že jsme, a teď mě už to splývá, jestli je to 2 roky nebo 3 roky, u nás ve Zdiměřicích probíhal takový ten pilotní projekt, kdy jsme sbírali do pytlů a někdo je odvážel, tak to mi přijde taky docela jako dobrá věc do budoucna, i když, protože na druhou stranu člověk i vidí, kolik toho vyprodukuje. Ano. Fakt, že když jsme naplnili ten plastový pytel, já si nepamatuju hodně rychle a nepamatuju si, kolikrát se to vlastně vyváželo, jestli jednou za týden nebo za dva, to už si nespomínám. Myslím si, že jednou za 14 dní. Že když fakt to člověk jako viděl za těch 14 dní pohromadě, tak mě jímala hrůza. Ale je i tohle to třeba nějaká hudba budoucnosti a co všechno vlastně v Jesenici teda s odpady se plánuje? My jsme třeba na ten pilotní projekt jsme zkusili zrovna u vás v té oslabené části, co se sběrné sítě týče. My víme, že zrovna ty Zdiměřice tam fakt máme minimálně těch stanovišť a je mi to líto, všem, kdo to ze Zdiměřic poslouchají, se omlouvám za to, že tam nejsme schopni prostě moc to rozšířit, tak právě proto jsme, když už jsme přemýšleli nad tím, teda, že bychom sbírali takhle tříděný odpad od domu, tak jsme to zkusili s těma pytlema, aby jsme vysledovali, jak na to budete reagovat. Stalo se to, že my jsme to celý obešli, všim jsme dali do schránek dopis a celkem si myslím, že jsme si s tím vyhráli, aby jsme to udělali takovou jako pohodovou formu a hezky se to chytlo všichni, nebo ne všichni, ale hodně lidí se zapojilo a dopadlo to dobře. A z čeho jsme usoudili, že by to nebyl úplně marný krok, kdyby jsme k tomu přistoupili trvale. Co pak následuje, je vymyslet způsob, jakým se toho chopit. Ono se to možná na první pohled zvenku zdá jednoduchý, ale je potřeba vymyslet a rozhodnout, jakou formou by se to sbíralo, pytle nebo nádoby. Jak ty nádoby distribuovat a zařídit, jestli si je bude hradit občan, nebo hradit občan na půl z obcí, nebo jestli to koupí všechno město, potom do jakých lokalit to rozšířit, jestli na celé město rovnou, nebo jenom na nějaký slabší, ale potom by byly nějaké lokality zásobované nádobama, jinde by to neměli, chtěli by třeba taky, takže ono je, než to úplně dobře nastavíme, aby to vycházelo ekonomicky i ekologicky nějak rozumně, tak jsme se dohodli, že budeme sledovat vývoj odpadu, co se týče tun, co se týče těch stanovišť, cenově, jak nám to vychází se svozovou firmou, s čímž nám pomůže jeden projekt obce jinak, což je projekt, který se vlastně zabývá analýzou dat a pomáhá městům se chopit toho směru, který chtějí zvolit, co nejefektivněji. Takže my teďka, aby jsme právě mohli tomuhle systému, který mu se říká door to door, přijít na kloup, jak s tím teda začít u nás, protože je nás tady 10 000, máme rozlehlý území, máme specifickou skladbu obyvatel a cílem tedy teďka je zanalyzovat data a vymyslet, jak s tím způsobem přijít. Chceme zároveň s tím začít vážit komunální odpad, protože koncem loňského roku vstoupil v platnost nový zákon o odpadech, který nám nařídil vlastně přijmout novou vyhlášku a museli jsme, jak jste si asi všichni všimli, změnit poplatek za komunální odpad. A my už asi 10 let máme poplatek nastaven tak, že člověk platí za kapacitu sběrné nádoby, to znamená zaplatí 120 litrů, ale nezáleží na tom, jestli těch 120 litrů opravdu naplní nebo ne. Ale prostě zaplatí tu kapacitu. Abychom šli těm lidem, nám obecně, co nejvíc naproti, tak přemýšlíme nad tím, že bychom ten odpad vážili. To znamená, že člověk zaplatí opravdu tolik, kolik vyhodí. Dneska známý paid systém. A když už to budeme zavádět, takovýhle systém, tak právě v rámci toho bychom se chopili i toho door-to-door systému a rovnou, protože budeme potřebovat, pokud se to teda povede a ta vize se nám naplní, bude nám to dobře vycházet ekonomicky,
tak bychom každého občana museli, nebo občana, potažmo rodinný dům, číslo popisné, požádat o spolupráci a očipovat mu nádobu, prolídnout, jestli je dobře očipovatelná, nebo jestli musíme měnit za novou. A součástí toho bychom už ho asi rádi informovali, že teda dostane ještě modrou a žlutou k tomu, abychom to nedělali co 3 měsíce, že musíme všechny obcházet a informovat o něčem novém. Takže, abych to shrnula. Vize je, že bychom zavedli door-to-door systém na plast a papír, vážili komunální odpad, to znamená černou popelnici, aby každý zaplatil to, co vyprodukoval. A plus máme tady celkem už rozšířený svoz bioodpadu od domu a tam bychom pravděpodobně i vzhledem k ohlasům občanů rozšířili tu sezónu toho svozu, teďka je to březen až listopad, kdybychom to teda roztáhli asi, duben až listopad, kdybychom to prodloužili na až březen a možná i s nějakým přesahem třeba do prosince. Takže to jsou asi takový největší teďka tady naše plány, co se týče odpadu, že bychom chtěli, já to ráda nazývám jako osvěžit tu naši sběrnou síť a přizpůsobit ji aktuálnímu stavu, jak obecnímu, celorepublikovému, tak tady v naší Jesenici, jak se vyvíjíme z odpady. A to bude projekt jako hrom, když si představím, kolik nás tady je. Já vlastně ani nemám vůbec představu, kolik je tady domů nebo bytů, no kolika lidí, jako vím samozřejmě, že nás tady žije 10 tisíc, ale těch nádob je samozřejmě méně, ale každopádně si teda úplně to nedokážu představit, že to fakt bude projekt jako hrom. Je to hodně rozsáhlý projekt a právě i nám to dlouho trvá, já si to uvědomuji, akorát tady u nás zrovna na městském úřadě jsem fakt jediný člověk, který má jakoby zaměření na ty odpady. Nikdo jiný se tady odpadu nevěnuje. Když výjmu vedení samozřejmě, který se zajímá o ty odpady, vždycky nasměrují nás nebo diskutujeme, jakým směrem se budeme vyvíjet. Ale jako referent nebo člověk, který to přináší do reality, jsem to jenom já a je to náročný to kombinovat s takovou tou denodenní prací s občany a běžnou agendou, ještě ty velký projekty. Takže je to hodně o spolupráci, o výběru partnerů, který nám s tím pomůžou a samozřejmě o financích a o možnostech, co se týče třeba dotačních titulů, ke kterým se dostaneme a který nám potom s tím můžou pomoct. Ano, je to velký projekt. Snad dobře dopadne. Já pevně doufám a věřím, abychom se v těch odpadcích fakt jednou neutopili, aby nás nezahrabali, protože je nás na té země kouli čím dál tím víc, a to teď nemluvím jenom o Jesenici, ale vůbec obecně, jako počet lidí na země kouli prostě přibývá a logicky se s tím neuvěřitelně zvětšuje množství toho všeho, co vyprodukujeme. No mně z toho vyplývá, že bychom se na ten odpad měli dívat zodpovědněji, v tom slova smyslu, jako vůbec přemýšlet nad tím, co koupím, aby ten odpad, jak jste říkala, nevznikl. Věci, které jsou starší a rozbité, pokusit se nějakým způsobem opravit, nebo to, co třeba už člověk nechce, tak to nevyhazovat, ale nějakým způsobem poslat dál, ať už vyměnit, nebo prodat, nebo dát. Zapomněla jsem ještě na něco. Já myslím, že jste to uchopila krásně a my si zase, nebo aspoň já bych ráda zase za to, za město, aby to nevyznělo jenom jako, že přenáším veškerou odpovědnost na občany. My se jako město zase budeme snažit vám k tomuhle, nebo nám k tomuhle, poskytnout ten prostor. To znamená tvořit místa a skupiny, ve kterých můžete tyhle věci uskutečnit, měnit, přinést, nabídnout někomu k užití. Já bych ráda, kdybychom tady třeba podporovali, kdyby měl někdo zájem nějaký bezobalový obchod, anebo jakoukoliv formu, která pomůže a bude motivovat lidi k tomu, aby právě se jim to dělalo snáš. Protože já moc dobře vím, co to je za velkou životní změnu, když se člověk začne s tímhle popasovat a chce být opravdu zodpovědný vůči těm odpadům. Že opravdu musí jako spoustu věcí začít dělat jinak. Vím, co to obnáší, že to není úplná sranda, ale zároveň věřím, že to jde, když člověk chápe ten vyšší princip. Takže zase za město si myslím, že se budeme snažit
k tomu poskytnout to prostředí, a, nebo minimálně motivaci a osvětu. A ráda bych, kdyby to naši občané vnímali, nebo nás tady vnímali i jako pomocnou ruku a klidně si se můžou zajít za náma o tom popovídat, kdyby je něco v tom směru zajímalo, anebo vlastně nevěděli, jak se mají teďka se sebou popasovat, tak si s ním tady podle mě o tom rádi i řekneme něco víc a třeba poradíme, jak se doma zorientovat ve svém vlastním harmonogramu odpadovým. Třeba tady poskytujeme, zrovna teďka jsme rozdávali takové tašky na odpady nebo i knihy, třeba co vytvářet ze zbytků, nebo jak vařit ze zbytků, že se třeba z řetkvičkový natě dá udělat skvělá pomazánka, nebo ze zbytků z krabic, co se dá vyrobit pro děti a podobně. Takže přes takové to malé krůčky se možná tady k něčemu společně příjemnému odpadovému dostaneme. To zní dobře a hlavně to zní i jako, že tam je to světlo na konci tunelu. A je fakt, že je to jako velká změna v okamžiku, kdybychom měli začít s tím odpadem zacházet jako jinak, tak to asi ze dne na den úplně není možný. Ale já věřím tomu, že se do toho nějak obujeme, že nad tím budeme minimálně přemýšlet. A jsem taky ráda, že slyším, že město nám pomůže, že nám půjde naproti. A tak se nám vzájem potřebujeme, tak je to fér a je to fajn a moc ráda to slyším. Chcete ještě něco našim posluchačům prozradit na závěr, protože já myslím, že jsme si to, i když o odpadech i věřím, že bych si s váma mohla vyprávět ještě třeba 2 hodiny, tak něco, co ještě na závěr by si třeba mohli odnést, nebo kromě toho, abychom teda ten odpad nevytvářeli. Já ještě jednou bych chtěla říct, že hlavně všem děkuju za každou péči, kterou těm odpadům věnuju. Já bych nerada, aby to opravdu vyznívalo jenom, že si myslím, že nikdo nic nedělá a že by to měl dělat líp. To tak není, ale asi jak se tady potýkám pořád s tím odpadem, tak na mě to taky tíží v tom, že pořád vidím, kolik práce nás ještě čeká. Mě samotnou samozřejmě taky. Není to jenom o tom, že já bych byla dokonale zero waste a všichni ostatní to dělali jako hůř. Ale všem chci poděkovat za jakoukoliv jejich snahu, kterou v odpadech vyvinou, ať to začne nepoužíváním igelitových sáčků a přechodem na nějaký látkový. A nebo, co mi vystalo na mysli je, že jsem si všimla, protože jsem sama svoje dítě odlátkovala ve starých látkových plenách, že jsem si všimla, že tady dost maminek tohle taky dělají a tím moc už jenom zamyslet se třeba nad tím, nad běžnou věcí, která nám přijde dneska, že už nejde dělat jinak, ale je to vlastně třeba z pohodlnosti, ale navrátit se k těm starším principům v nějakých ohledech a zjistit, že se dají věci znovu použít a jsou to například i třeba dětský plenky. Já vím, že to zní úplně jako třeba někdy pro někoho sci-fi, ale všímám si, že je tady velký portfolio lidí, kteří se zamýšlí i tímhle náročnějším směrem a to mi přijde úplně skvělý. Perfektní, já myslím, že jsme na dobré cestě. Betty, moc vám děkuju, protože to bylo velmi, velmi zajímavé popovídání a pro mě i jako pro občana, který odpad řešil tím stylem, že něco hodí do kompostéru, něco hodí do barevných popelnic, tak vůbec i to zamyšlení se nad tím vlastně preventivně ten odpad nevytvářet. A věřím, že jsme na dobré cestě, že určitě se v tomhletom nějak posuneme. A těším se na novinky, které nás čekají, ať už to bude ten door-to-door systém nebo nějaký čipování popelnic, i když pro mě je to zatím sci-fi, ale věřím, že to bude ku prospěchu věci. Moc vám děkuju, přeju vám, aby se vám tady z odpadky, co vyprodukujeme, dobře žilo a abychom vám jako občani spíš pomáhali a nepřidělávali práci. Děkuju a já chci ještě jednou taky všem poděkovat a doufám, že se tady společně posuneme k nějakým hezkým cílům, aby nám všem bylo dobře a nemuseli jsme to vnímat jako něco negativního, ty odpady. Ty krásný odpady. Perfektní. Moc vám děkuju a těším se zase někdy příště. Mějte se pěkně. Děkujeme, že posloucháte podcast Jesenice na vlastní uši a těšíme se zase příště naslyšenou.